U rozhovoru brankář Jakub Škarek, který si dnes připsal zhruba 35 zásahů, jak ten zápas byl pro vás osobně náročný? Tak byl určitě lepší než s Běloruskem pro golmana, protože těch šancí bylo víc, takže jsem byl v tempu a jen škoda, že jsme to neurvali aspoň na ten bod. No. V čem vidíte tu hlavní příčinu porážky? Asi ta první třetina, respektive první polovina zápasu, kde soupeř vás jasně přehrával? No, tam jsme nechytli začátek úplně toho zápasu a pak jsme dělali zbytečný fauly a to nás stálo hodně sil, to brání to oslabení. Výborně jsme tam odbránili 5-3 přesilovku jejich. Tak to jsem věřil, že bychom třeba nějakého gola pak dát mohli, ale bohužel dali gola oni a bylo to rozhodlo. Každopádně ta víra pomohla, vyrovnali jste na 2-2, ale hned v zápětí přišel další gól Švec. No, to je škoda, že takhle kousek po tom gólu, co jsme dali, jsme dostali gól a je škoda, že jsme to neudrželi trošku na tu remízu. Já se tam ještě na ten první inkasovaný gól, rozebíral se u videa, jaký jste měl z toho pocit? No, tak já jsem si říkal, že jako by to asi gól měl být, že ten puk byl normálně v bráně a já jsem ten puk za sebou viděl, že tam stojí na brankový čáře a já jsem nevěděl, jakou částí výstroje to zastavit, bych se musel asi zlámat, abych to nějak zastavil a škoda, že si to všimli prvního toho puku a dali to do brány. Následuje volný den a potom Amerika, takže jak se připraví dál, co k tomu soupeři říct? No, tak Amerika je výborný soupeř a my se zítra odpočneme, připravíme se na ně a uděláme maximum, aby jsme je porazili. Předpokládám, že zítra budete sledovat i hlavu v baráži. No, to je jasně, já sleduju každý zápas, moc klukům držím palce, hrajou výborně, takže co dodat.